je naše videjka a dneska tady mám další videjko s tobou družňáku s Maky. Čusí. A tentokrát vím, kde Maky je, tam vzadu, dole, za mnou. No, nicméně dneska lidi, už máme dávno. Kde jsi ukazoval, že jsem? Tady vevnitř, kde seš. Jo, víme, že to máš dobře. Dneska už máme lidi po Vánocích, konečně, ale zítra máme Silvestra, takže dneska jsme si tak nějak říkali, že bychom trošku mohli dělat nějaký ty bombičky a samozřejmě nějaký ty jak to říct, dělobuchy, aby nám to tady krásně lítalo, všechno možný. A zároveň bychom se teda mohli soustředit i na právě v těch questíkách takovou tu lineu Protectors of the Earth, protože tady máme teda různý nějaký věci, které si můžeme vycraftit, jako například turret baseku a pak zároveň konečně už turetu, která nás bude ochraňovat, což bude pecka. Zároveň Maky tady teda vycraftila nějaký teda ploty a nějaký ty stěny, které v podstatě si tady můžeme jako dát kolem dokola, že by nás jako bránili proti mobům různým, ale ono je problém to, že bychom toho fakt potřebovali hodně vycraftit. A museli bychom to se mít... nám nechce. No, museli bychom to mít kolem dokola, Maky se to nechce dělat, a mě taky ne. Jak mě? No, obou. No, si myslím. Obou. Takže tak, jinak tady tohle ten, no, strom, nevím Maky, jestli ho tady ještě necháme, asi jo, ne? Jaký strom? Myslím ten na Vánoce. Jo, ne, dáme ho pryč. Chceš? Chceš dát pryč? Tak ho, možná, nebo tak, možná se Maky o něj teďko postará, dobře. No, já jsem si chtěl vzít jenom jídlo teďko, přemýšlím, kdybychom něco tady mohli mít. No, já nemám skoro žádný jídlo, to je paráda, jako tak mám jediný tohleto. No, takže dneska se teda do toho dáme, to tady nechám zasazený, a uděláme teda samozřejmě rachejtle, a potom si teda uděláme nějaký teda ty turety a určitě bude lidi sranda, máme se rozhodně co těšit. Já se docela na to těším, ty turety a všechno, protože mě to zajímá jako jak na to potom ty bobové budou reagovat, takže uvidíme. No, takže jdem se do toho vrhnout. Tak jo, Maky, čím začneme? Čím chceš, já ti seženu papír. Jo, já rovnou jenom tady napíšu teda jakože fire bor. Máš všechno v této čestce, jo? Kde jsou ty bomby? Jo. Ale jdu ti udělat ještě papír. Dobře, já jsem zadal jenom firework do toho vyhledávače, protože my tady si v podstatě si můžeme dát vytvořit takový takzvaný firework box, což je v podstatě nějaký boxík, ze kterého to bude vlítávat a nemusíme se o nic jako v podstatě starat. Takže ten se vycraftíme tak, že potřebujeme nějaký enury krystal, potřebujeme ho rovnou třikrát a potom potřebujeme nějaký iron casing, potom dva sticky, dva gunpowdery a samozřejmě firework rocket. Mě by docela to zajímalo, tady to přičkejte, tady to napsáno. The firework box is a perfect thing for a new year. Ano, je to ta perfektní věc pro nový rok. Samozřejmě musíme k tomu dát redstone, nějaký ten signál, že jo, nějakou tu energii, jakou máme právě z toho solárního panelu. A it will shoot out some randomly generated. Jasně, takže on to evidentně bude asi random generál. Vážně se papír musí dělat ještě se... Co? Se slabama a sandstonem? Já nevím, je to možný. To je debilita. Jenom, že to teda bude střílet teda random generovaný teda ty rakety, takže to bude super podle mě. OK. Takže, Maky, máme nějaký ty enory krystaly? Juknisa. Právě to je jediná věc, kterou možná... Čekajte, co? Asi nemáme nějaký ty, takový, prostě takový hvězdičky to jsou. A na co čumíš? Na firework. Proč? Firework box? To tam není, ne? No není. No nevím. To musíš vyhledat. Hvězdičky se koukají, co jsem to chtěla? Hrozně velký to tady. Jo, máme tady ty hvězdičky. Enory krystal, máme jich tady 7, já potřebuji jenom 3. Takže že jich nepotřebuješ tolik. No, právě díky bohu za to. A ježiš, má Ečko, sorry. Ještě potřebuji teda iron casing, který se teda, jaj, ten se teda tvoří docela divně. Black quartz, 2 silikony a 6 iron ingotů. Proč se to kraftí tak těžce ten papír? Já vůbec nevím. To ti neporadím, Maky. No, já sobě taky ne. Ach jo. Přemýšlím iron, my máme silver, my tady Maky nemáme iron. Máš tam iron? Tady je iron. Bude nahoře? Ne, ve druhý. No v té druhý nahoře, jo? No, a vidíš ho tam? Jo, už ho mám, no, v pohodě. Šest. Vy tam děláš zase bordel. Ne, nedělám, v pohodě. Já to viděla. Pšt, žádný bordel nedělám. Ach jo.
Jsou ty marble a to dáme stranou všechno. Jo, vím o tom, že... Maki, nech mi to tam, já jsem jo, to sorry, tam nechával. Jo, sorry, uklízím po tobě. Neuklízíš, děláš tam bordel. Ne, děláš ty. Potřebuju černý kvarc, ten mám tady, ten potřebuji jenom jeden. A potřebuju, ještě co to tam bylo přesně, musím se na to rychlosti kouknout. Jo, dva silikony, ten vím, že tady máme někde. Musím tady rychlosti najít, tady to nemáme. Silikony, nevím, kam jsme dávali silikony zase. Silikony máš u vody. Proč u vody? No, protože tam byly už od prvního dílu, tak jsem ti to ještě to nepředělávala. Je takhle. Dobře, no. Já jenom přemýšlím, počkej. Silikony Venda takhle... přemýšlí. Pšt, ty silikony stejně takhle nechám, tam tohle ten silver a takhle, dobrý. Tak, už mám místo. Tak, dva silikony, irony a ten černý kvarc. Dobrý, takže iron casing mám hotovej. Potřebuji dva sticky a dva gunpowdery a jednu raketu ještě úplnou přímo, jakoby, no. A máme to? Ano. No dobře. Je to fakt jako jednoduchý, jako celkem, jo? Díky no, bohu dobře, za to. No dobře, budu ti věřit. Já ti tady zatím asi začnu dělat něco jiného. A co? Přípravu na další věci. Dobře. Na takovou tu turret base tier 1. Jo, to se potom bude hodit, to bychom právě chtěli taky potom dělat, to, taky craftit. Dobře, takže teda dva sticky, tady máme dřevo. Jeden stick tu máme, aha, dřevo super. A... Cože? Máme tady jeden stick. Ten jsem udělala, já nebo spíš, že jsem ho tam vrátila, že ho nechci. Chápu. Tak, okej, okay. Já ještě hledám ten gunpowder zase, jo. Jajajaj. Gunpowder je tady u zombie věcí. A, paráda. Hermani, já ti to někdy nechám srovnat. Asi to bude potřeba, no. No, asi jo. Tak a jo, teď už jenom tu rachejtli. Takže jak se dělá rachejtle tady momentálně? To je neříkej mi, že má se nedá vycraftit. Počkej, co? Hej, to je docela divný maky. Jo. Tak má tady jenom klikám na Fireball Rocket. No. Jako aby se mi ukázal prostě crafting. A tam tam nic není. Ale to je zvláštní, protože vím, že v Minecraftu to by to mělo jít, hej. Normálně, nevím, je to divný, hej. OK, lidi, tak jsme si teda jednu tu raketu bohužel museli givnout, protože jsem zjistil, že v klasickém Minecraftu to ano, jde to vycraftit, ale tady to bohužel asi je to nějaký zkomplikovaný, už jen z toho důvodu, že tady máme prostě jiný craftingy a všechno možný, tak to prostě nějak evidentně koliduje a... Nejde to asi nějak vycraftit, je to celkem zvláštní. A Maki vycraftila to turret base-ku. Jo, hele, musím říct, že bylo to jednoduchý. Bylo, právě, to jsem za tam to... Tam bylo jenom dřevo, cobblestone no, a redstone, to bylo všechno. Jop, teď můžete vidět a má to nějaký senzor, to je taky pás tím redstone. Maki, sem to nedávej. Oh. Teď chceš dát tu turretu snad, nebo co? Ne, nechci, to jsem se nemohla podívat, co dělá. Dobře, no... Je to teda zničit. Já to teda jdu vycraftit. Protože teďko to Maki to zničit nepůjde. Ona to nejde zničit. To si děláš ze mě legraci, ne? Jups. Makino. Tak to tam nejde do příště, no. Makino. Hele, prostě stává se. Zastává, no, koukám. Hele, firework box. Mám to. Ukaž to. To je to. Co jsi to udělala? Hele, klikni na to. A je tam drop base vpravo. Pravím. Co? Pravím. No pravím a to klikám. Jo, počkej, já nemám chat. Mám chat vyplay zase. Tak wait. Opacity, bam. Jo, já nemůžu, protože tenhle ten blok prej nevlastním. Ha! No tak to. Jak se mi vysmívá, ne, zmetek. OK, hele, tak mohli bychom jít zapnout. Ale já potřebuji nejdřív to, jakože na to. Jakože energii potřebuji. No tak to pamatujeme tam, ne? Tam máme energie 3p. No, když už tam jdu. No ale a ještě... A kamže to mám připojit? Potřebuješ tu turetu, ne? Já nevím, asi mi stačí jenom tohle. Jo, sakra, už tam je vycraft... Už jim musím vycraft... Ježišma, co to je? No, bude to zajímavý, ukážičkej. Jo, to je tak jednoduchý. Tady, ne, už... Creeper. Už je to tady, už tady chodí mobové. Jdu dělat ještě tu turetu, jo. Je jednoduchá. Jdeme udělat turetu v rychlosti a ještě hlavně si musíme sebrat takový ty kabely, protože potřebujeme kabelem to připojit, takže... Jo, já zase potřebuju redstone. Čekám, teďko hledám.
teďko jsem se lidi trošku lekl, protože na tamhle křiček něco udělal evidentně asi ve svý tý kleci, no. Dobře, tady máme Leadstone Flux Dude, Flux, potom je ten kabel, potom je potřebujem, že jo, je to on? Jo, to je ten přesně. Jenom zase dvě potřebu. Proč tam dělají vždycky dvě? Člověk má vykraftěnou jednu a chce to ještě druhou. Ukaž, jak se to kraftí vůbec. Hele. Oh, chamber, jo, na to. Chamber barrel a cobblestone a redstone. A cobblestone, jo, mám. Máš to hotové? Počkej, jakže se to kraftí? Jo, takhle. A pak si zároveň můžeme udělat ještě potato kanon. Co? Oh. Jako kanon na... Brambory. Jo. Počkej, už mi chybí poslední věc. Jo, už nic. Už to jenom nasadím do toho do krafťáku. Potřebujeme dvě maky. Není problém. Ha. Už mám dvě. Oh. Super. To. Tohle radši už pokládat nebudu. Dobře, maky, jenom se ty to podle mě můžeš položit jenom na to, tam... Jo, na jde věc. To jenom položit asi na to. Dobrý. Ale nejdřív to potřebuji nabít. Kamže to mám prcnout? Hele, prosím tě, pojď sem. Hodíme to sem třeba někam, tady jako na okraj. No jasný, ale já to potřebuji nejdřív nabít. No, já to právě jdu vykopat děuru k tomu kabelu. A já ti jdu bránit. Yeah. Maky, no. Ty mě musíš bránit, ne? Ne, že mě tady jako budeš bránit v tom. Spadla jsem do tvý díry. Makino, ty seš... Skákej. Já se s tím makiny zabiju. Já... Ne, tohle to není možný. Dobrý, pojď. Je to mrtvý. Bože. Zachránila jsem tě. Ne, já jsem to zabil. Tak bože, tak hele, tady to teda hodím, tak je to napojení, teď na to můžu krásně vyskočit a Maky můžeš. Nemůžu, já už můžu. Připoj to sem, tak a dej to na tu turetu. Počkej, jak to mám dát, ale ještě tam musím do toho něco dát. Jo? Jo. Já nemůžu, protože já to nemůžu ovládat vůbec, takže já tě si... Amofull, počkej. Makouš, říkaj, jak ti dám tu druhou. No tam jakože, tam myslím, že nějaký palivo do toho určitě bude, jako ještě, že musíš jako to no prostě... No něco jako, aby to mohlo střídat, počkej, když tam dám cobblestone, budou to střídat cobblestone, asi ne. Já si myslím, že asi ne, Maky. No prčic. Maximálně, co jediný můžeme podle mě udělat, takže se koukneš na ten mod a koukneš se jako, co by jako od toho mohlo jít, jo, víš co? Jo. Počkej, sem... No, dobře, hop, hop. No. Tak, jsem na druhý. Tady pak ještě vylepšená. Oh, hele, hoď mi to tu. Oho. Halo, jo, dobrý. Já už myslel, že máš plno. Já měl lak právě. Ok, a ammo fuel, jasně. No, takže potřebuje to teda nějakou tu. Dirt tam nejde. Ale cobblestone tam jde. Počkej, a jaký je to? Open modular turret se to jmenuje. Teda ten, takže zavináč... Open. Jo, tady bude teda někde nějaká ta munice. Ammo bullet, jo, vidím, tady hele. Můžeme si vycraftit teda munici. Ano. Která se dělá z iron ingotu, gunpowderu a osmion ingotu. Oh, jdem dělat munici. Jenže teda nevím, jak máme si získat osmion ingot, Maky, protože se bojím. Osmion nemáme? Já právě nevím, to budu muset ještě kouknout. Zjistit, jestli máme, ale ještě, no dobře, Maky se jde kouknout, já mezi tím ještě tady vykopu jednu, poslední věc. Tady, ne? Maky to zjistí. Jak to má barvu? Takový světle modrý to je. Osmium. A ještě se ještě najít, tady bombiček. Světle modrý. No, takový světle modrý, zkus to tam najít. Já teďka tady jenom ještě tady hodím teda ten, ty rakety. Jo, spíš fialový. Já to viděl taky jako modrý. Mám tmavě. Já nevím, lidi, napište ještě tak do komentářů, co si myslíte, jakou to mělo barvu. Mně přišlo, že modrá. Ale nemáme. Nemáme? Nemáme. Já se právě bojím toho, že to možná bude nějaká věcička, kterou budeme muset dělat nějakým, no, získávat nějakým ještě daleko lepším krumpáčem. Ale nevím. Jasně. To... Nevadí, jdeme vytvořit další. Turetu, lepší. No. Je, Maky? No. Pojď sem. Ježišmarja, proč zase? Je, budu už to třílí. Cože? Jo? Tak chvilku, já ti jenom vytvořím věci. Ale myslím jako rakety, rachejtle.
Jo, tak. Ale to je random, prostě fakt jako random rachytle a furt to dělá, furt neustále. Mm, tak buď rád. Oh, jestli tady s tím můžeš vyhrát. Oh, to je hustý. Dejte Vendovi hračku. Počkej, máte šest pokud. Barev, počkej, šest barev. Já třu dvě. Oh, to je mega. Mně se to hrozně líbí. Star shape, large ball, pojď velkou kouli. Nepřijde mi, že by byla nějaká velká koule, počkej, tak možná ještě další raketku. Jo lidi, by the way, teďko vidím, že mi tady ten Steam vyhazuje nějaký věci, za to se omlouvám, ale... Jak počkej, se to kraftí? Burst, já nevím, area of effect, creeper shape tam dáme, ano. Počkej, to bude větší. Ah. Vašku, mám lepší teďka. Jak jako... O, oh, potato kano. Tak tím pádem mám brambory a určitě na 100% z toho budou padat. A myslíš si, že mám brambory? Jo. Na zahrádce jo, ale nevím, jestli jsou sklizené. No, tak také vem. Brambory. Mám je upečený. Flicker trail, všechno tady dáme na nejvíc. Value play, ok, large ball. Small ball dáme nejmíň. Tak já jdu na zahrádku, ještě dej mi chvilku. Ok, já ještě tady v klidu. Ty kráso, Hej, víš to, že tam nejsem. Já se s tím vyhrávám. No jasný, opak. Je, market my už nemáme. Ne, bo to dělá samo. Ono to furt střílí samo o sobě. Mám 21 bramborů. Uj. Brambor. Brambory. Brambor? Brambor. Tak pojď, maky. Já tady jednu tu teda dám do háje. Třeba tu mojí. Jak se to dělá? No to určitě. Počkej, drop turret, drop base, drop turret. No, můžeš. Hej. Žádný takový. Moje. Ty jsi svinka. Tak mi dej tu tvojí. A když jsem tam dala brambory, co teď? Já právě, jo, my musíme asi počkat na ty moby. Je, tak tam dej noc. Ok. Time set. Jo, počkej. Tamhle je? Jo, stříj po něm. Hele. Střílíte po něm. Moc to teda nezabíjí, ale... Tak přece jenom střílí po něm brambory. Ale beru mu to HPčko, hele. Jeden... Jo, berem. Po jednom. To je náhodou dobrý. A ty turety jak přímo na ní mířej, to je hustý. Dobrý. No, a koukej Maki, koukni se tady na tohle ten... No. Tam si to můžeš úplně nastavit, vidíš to tam? Všechno si tam můžeš nastavit, jak to má být vysoko, jako... Jo, vidím. A podobně, jak to má ta rachejtle prostě vypadá, to všechno možný. Ale to se mi fakt jako líbí, musím říct. To je dobrý. A když vezmeš redstone torčku a právě na to klikneš, tak to můžeš vypnout. Taky jako, taky jednoduchý. Co mě to trefilo? Rachejtle, ona vybouchla moc brzo. Okej. No. Ale ty jsi mi vzal tu retu, že jo? Ne. Dej mi sám. Ale když ji dám takhle ze strany. To nejde, já jsem to zkoušel. No, to maximálně, když tu nahoře dáš pryč, tak podle mě tam můžeš dát. Jo, jasný. Tak je docela zajímavý, zajímavé. Fakt. No, ok, nicméně, tohle jsme teda udělali. Ty jsi udělala i tu potato a potom můžeš udělat tu turret base T2 a pak je tam i gantaret. I když... Disposal... Oh, já vím, co je Maki, tady ta věcička, co jsme tady dělali, to tureta. Tam je disposal item, takže ono to bude vyhazovat různý věci. Takže hopičky, já tady dám třeba... Tak ne. No právě jsem tam dala cobblestone na nic, já tam dal moba. Plenky. Já jsem měl teďko noc, takže doufejme, že se tady teďko teda něco spavne. Co, já ti pomůžu. Jedna pryč, druhá pryč, třetí pryč. Já spíš jdu jakože ven, víš, abych je nahnal ke mně. A to určitě, zdrhat nebudu. Pa, nikdo tady není, to je pěkný nápad, ty kráso. Dej tomu... Jo, počkej, už pojďme, co střílí. Aj, Maki, už to za tebou nesu. Za mnou. Jo. No, už tady máš celkem tmu. Ono to za chvilku za mnou půjde, si myslím. Co si tím jo, hele, tam je skeleton, koukej, hele. Bude to potom házet teda dirt, nebo ne? Jo. Jo, střílí. Jo? To je hustý. Takže fakt jako, to je tureta na to, že tam dáš jakýkoliv věci, jo. Tak ono to prostě po něm bude střílet. Kdyby si tady měla prostě třeba torčky, tak to po něm bude střílet torčky. Ale zabila kdyby to. Tam šli, tak jo. Nejdou? Pokud tam jdou, já nevím, to musíš zkusit ty. Počkej, tak hoď mi nějaký. Ty máš teď koho dost, viď?
Máš dvě. Třeba dirt tam právě nejde. Zematorčky nejdou. Dirt tam taky nejde. No docela škoda. Ale já jsem třeba dával plenky. Jde tam cobblestone, tam jde. Ale to je fakt zajímavý, hej, to zajímá tureta. My jsme potom teda si můžeme vycraftit, následně tam je teda gun turret, což je teda už teda opravdu na ty náboje. Aha. Ale to je jak za dlouho. Ale hlavní je, že teda už teda konečně máme turety, které nás můžou plus minus ochraňovat, takže... Plus minus, na jedné straně. Jo, museli bychom si jich opravdu hodně udělat, třeba někdy do příště, přes příště, mohli bychom si je třeba někdy udělat. Ale tak uděláme ještě ten dynamit s tím... Chceš udělat dynamit? EFLN? No to EFLN, to zrovna tam podle mě nemůžeme udělat, nebo můžeme? Můžeme. Jo? Jo? Tak pojď uděláme EFLN. Ukáž mi, jak uděláš FLN. Maki se tady na to koukala nějak právě, já jsem trůnil někde, no nebudu říkat kde. Jak pravdivé. Ano, tak, Maki se tady prý má teda připravený, takže doufám počkej, to. Počkej, co chceš první? To FLN třeba. Tak jo, to potřebuji. To je na tohle, ten Gunpowder Explosive. Červený, barvivo, ještě něco. Wildberries třeba. Jo, a ten tu sůl. Jo, nějaká ta sůl. Myslím, že... Tady. Maky, ty je na všechno připravené. No jasný, tak já spomím, kde to je, že jo? Jo no. Ne, že bych se ti chtěla smát. Ale je dobrý, že když vykraštíme 4, tak máme oba dva plus další 4 z těch questů. Takže máme v podstatě 12. Já můžu počítat, tyjo, to je divný. Paráda, takže... Radši dám ti dvě. Já mám, jo, dobře. Jinak mám... A ještě můžem ten dynamit, ten myslím, že můžem taky. Ten jenom z papíru, kablestounů. To si udělej klíďoty. Papír ti dám. A není to složitý. Ne, není to složitý. Jak najednou to řekla úplně automaticky. Ne, dělej to. Jo. Dobře, takže potřebujeme teda 5 papíru, 5 kleje, 1 gunpowder a 1 fiusku. Fiusku si mi nedala, takže ještě ne. Tu si jednu vezmu. Přemýšlím, co bych sem teda mohl hodit, aby se mi zase tady... Máš zase plný inventář? Jo. Jak nečekané. Ano. Počkej, takže to je v... Maki, v čem, že se to dělá? V tom advanced craftingu ty tam máš nějaký věci. Jo. Jo. Jaký? Koupni. Co dej pryč. A nemám kam. No. Takže tak. Pam, pam, pam. Pam, pam. Pam, pam. Pam pam, myslím, že jsem pam, to teda pam. Udělal teďko správně, pokud se nemýlím. Já to musím si v rychlosti jenom najít. Dynamit. Dynamit 1? Myslím, že to je dynamit 1. Jo. A potřebuji teda gunpowder dynamit. Explosive a gunpowder ještě maky potřebuju. A když jsem ti ho házela? Kam? No do já tebe. Já no nemám. Musíš ho mít. Nemám. Dala jsem ti stack. Dobře, gunpowder jeden mám, ale explosive ne. Má někde maky. Ježišmarja, vždyť to je v té česce, kde jsou ty kostky. Ale já už to mám při... Jo, vlastně to vlastně můžu to vypnout, to je gunpowder, to advanced crafting. Degeš. Tady mám 3. Jo, dobrý. Jeden. Ale někde jsem měla 20 jich, kde jsou? No já je nemám. Jo, já je mám. No, vidíte, jak by to hodila na mě? Ale hobby, mám dynamit. Jsi to mohl sám. Tak, hele, mám dynamit, super. A dynamit 2 a potom... Oh, powder keg. To bude nějaký powder. Nový... Nějaký nový TNTčko. No, OK. Jasný. Chceš vyzkoušet rovnou dynamit? No jasný, máš tmu. Nemáme. Tak ji tam dej. Tak ji tam dej. Dobrý, máme tady tmu a kam půjdeme vyzkoušet dynamit? Možná tady dozadu. Na tu tady... planinu, tam už máš skeleton. Tady mám skeleton, no. Já jsem si myslel, že to bude... But... To jsem nebyla já. To bylo to FLN, co? Jo. Ježiš. Maky, ono to furt neumřelo. To nevadí, ale to už cítneš? Jo, to je džuzna. Tf. A s tím se dobře asi kope. No, jako já bych to Maky těma tím určitě už neníčil, protože... No dobře. Jako, sorry, já mám stack. Hrdiny u sebe z toho vt. Jak? A mám orchideju.
taky zvláštní. No, to FLN maky používat radši nebudeme, když a pokud budeme chtít samozřejmě jenom minovat, tak jako ano, ale u nás radši už ne, protože už jako to udělalo děuru. Necháme potom maky na to, aby to hezky opravila, že? Ne. Jak ne? To uděláš hezky ty. No, takže asi tak lidi, já myslím, že tady bychom to možná mohli ukončit, udělali jsme v podstatě si ohňostroj, máme turety, takže bude tady velký dílo, takže v podstatě bylo to by bylo to poslední díl z tohohle roku, jo, a budeme pokračovat teda v novém roce zase u Maky na kanále, v pátek vyjde další díl, takže určitě pokud se těšíte, tak určitě se nezapomeňte koukat a my se uvidíme asi příště. A někdy v příštím roce, takže všechno nejlepší do nového roku. Tak se mějte a zatím čus.